Patrik Šik, to je pán, útočník z půlky ti góla dá, da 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 da. Kam se hrabe Mbappé a nebo Lukaku, na našeho Páťu z pražskýho sídláku, za národní tým se bije jako lev, neomylně promění, i když z něj cáká krev. Patrik Šik, to je pán, útočník z půlky ti góla dá, da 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 da. Co on všechno trefí, to veliký div je, jeho góly vypadají spíš jako ve fifě. Chytat proti němu je pro brankáře stres,